Takže minule jsme ukončili tu první část kurzu, která se věnovala zpřesnění, upřesnění, vyjasnění pojmů. A na konci jsme si to v minulé přednášce zrekapitulovali. A dneska tedy začneme tu druhou část kurzu, která se, řekněme, kde půjde o východiska praktické filozofie. Praktická filozofie chce nejenom konstatovat, jak věci jsou, ale chce také něco říct k tomu, co má být a nemá být, co je horší a co je lepší. A teď je otázka, kde se k tomu, o co se to dá opřít. To je v tradičních společnostech, tahle problém nevznikal, poněvadž to bylo všem jasné a nemohlo to být jinak. Podobně je to v náboženských společenstvích, kde je jasné, proč se něco má a nemá, něco je lepší, něco je horší. Ale když máme si vystačit jenom s těmi svými, řekněme, rozumovými schopnostmi a argumenty, tak to není úplně snadné. A přece celá ta víc než 2000letá tradice se o to pokouší. Jednoduše řečeno, když se řekne nezabiješ, dobrá, ale proč? A tedy se hledá nějaké zdůvodnění, nějaký základ, z kterého by se dalo odvodit, co je lepší a co je horší, co máme a co nemáme. Asi si umíte představit, že během té dlouhé doby se objevila celá řada rozmanitých východisek, pokusů tohle nějak vybudovat, takovouhle argumentaci. Na východiska, kterými se teď v těch dalších přednáškách budeme zabývat, stojí někdy jako trochu proti sobě a často v té historii to bylo tak, že si jeden autor myslel, že ti všichni před ním byli hlupáci a musí se to udělat jinak a tak dále. My se tedy pokusíme k tomu jít trošku jinak. Tady jsem si vybral takový hezký citát z Martina Heideggera, který říká, jedna věc je sestavit a popsat mínění filozofů. Něco úplně jiného je prohovořit s nimi to, co říkají, tedy to, o čem to říkají. Nepůjde nám tedy o debatu filozofů, ale o debatu s filozofy, prohovořit s nimi to, co říkají, to, o čem to říkají. Takže to nebude žádný historický přehled, nebudou to dějiny praktické filozofie nebo dějiny etiky, nýbrž takovýhle rozhovor kritický o tom, co která ta východiska mohou dokázat a co nemohou, v čem jsou platná a v čem nejsou. A budeme hledat, jak je dát spíš dohromady, než abychom je stavěli proti sobě. Protože samozřejmě lidské jednání, hodnocení, rozhodování také není, jak se říká, monokauzální, nemá jednu příčinu. V tom jednání je vždycky celá řada motivů. Už jsme tady mluvili o tom, že jsou to jednak ty motivy, které nás k něčemu nutí, a na druhé straně ty motivy, které nás k něčemu vábí, lákají, přitahují. Tak tohle všechno se nějak musí dát dohromady a pokusíme se to tedy pochopit a postavit do jakéhosi vzájemného rozhovoru. Abychom si s tím, jo, ještě jedna poznámka, v té bezradnosti moderní nad tímhle problémem, že ten problém je vlastně dnes poměrně velmi urgentní, protože lidé různých kultur se setkávají, žijí vedle sebe, nemohou se od sebe oddělit, není to tak, že jedni žijí tamhle a tam jedí malé děti a tamhle zase jedí staré lidi nebo, jo, a nemají spolu nic společného. Tak dnes žijí vedle sebe a tedy musí být schopni se o tom nějak domlouvat, aspoň se pochopit. A v téhle bezradnosti se někdy jakoby
navrhuje takový přístup řídit se podle té přírody. A protože jsem vlastně velkou část těch předchozích přednášek věnoval právě pojmu života a živého, tak by mohla vzniknout taková jaksi mylná představa, že s tím si můžeme vystačit. Že to ovšem tak není, protože hledaco z toho, co máme se svými živočišnými, řekněme, předky společného, je platná i pro nás, ale naproti tomu spousta jiných věcí pro nás platná není. Člověk je bytost, která se od té ostatní živé přírody oddělila svým vědomým, rozumem, reflexí a vytvořila si kulturu. A ta kultura se často, všimněte si, myslím, že už jsem se o tom tady zmínil, a kultura se často staví právě proti té zděděné přirozenosti nebo přírodě. Tak už když se člověk postavil na zadní a začal chodit po dvou, tak se jaksi rozešel s tou živočišnou tradicí, která dobře věděla, že dobře běhat se dá jenom po čtyřech. A teď se najednou objeví nějaký blázen, který chce chodit po dvou. No, špatně to dopadne, pak začne padat, musí zdaleka neběhat tak dobře, když vidíte, jak běhají mladé krávy po horách, tak jim závidíte, pak mají čtyři nohy. Ta lidská vzpřímená postava je jakýsi zvláštní truc, kterým se naši předkové postavili proti téhle samozřejmosti, že přece od toho máme čtyři nohy, abychom běhali po čtyři. Ale celá lidská kultura a civilizace je založena na tom, že se lidé vzepřeli, trvali si na svém, že budou chodit po dvou a nakonec dokázali využít výhody, které z toho plynou. A překonat ty nevýhody, které to sebou samozřejmě nese. Zvířata si nepotřebují stavět silnice, poněvadž můžou běhat stejně dobře po lese, nepotřebují dláždit chodníky a asfaltovat cesty. Tohle všechno nepotřebují vozy a nepotřebují auta, protože si všude doběhnou a kam nedoběhnou, tam zkrátka nepotřebují a tak dále. Takže jo, tak ta lidská kultura se často staví proti tomu, co převzala z toho, řekněme, tedy živočišného základu. A to není jenom ta vzpřímená postava, už jsme tady mluvili také o tom, že člověk se odlišuje vědomně od živočichů, například tím, co dělá ze zbytky své srsti, vlasy, fousy, že se obléká, že nežere jako zvířata, nejbrž zpravidla jí, i když občas také žere, že se umí, že se obléká, že se zdobí, že se tetuje, navěšuje na sebe všelijaké ozdobné cetky a tak dále a tak dále. A to všechno proto, že je člověk. Takže to není tak, že pokud něco dělají zvířata, je to pro člověka samo o sobě závazné. To je důležité si pamatovat. Na druhé straně, pokud můžeme na to, co se osvědčilo na čtyřech nohách, jak si převzít, tak je to jistě výhoda. Že? Jsme na to zařízení a na... Tak. A teďka tyhle ty východiska praktické filozofie, kterými se má člověk řídit, tam, kde nemusí jednat určitým způsobem. Že? Už jsme si tady říkali, že o jednání se dá mluvit jenom tam, kde člověk může jednat také jinak. Kde má nějakou volbu, také možnosti jednat jinak nebo nejednat vůbec, tak dále. Tak... Tohle jsou právě ty věci, o kterých se budeme, a to je obsah té praktické filozofie, právě to, čím se řídíme, nebo máme řídit při svém hodnocení, rozhodování, jednání, když můžeme volit jednat jinak. V té historii, abychom vůbec tom obrovském bohatství
té tradice se nějak vyznali, tak jsem se pokusil ta témata, nebo ta východiska, rozdělit do takových 5 tradic, nebo 5 škol. Ta první vychází z představy rovnováhy a vyrovnávání. Řekněme, z jakési spravedlnosti jako rovnosti, jak jsme o ní hovořili minule. Druhá taková škola vychází z toho, že člověk hledá štěstí a dobrý život. Blaženost se někdy říká. To, čemu staří říkali eudaimonie. To znamená dobrý duch nebo dobrý pohoda v duši. Třetí taková škola odlišná nebo východisko je založeno na fenoménech cti, svědomí, případně duše. Jo, kašel, bohužel je, s tím se nedá nic dělat, neměl bych kašlat, ale nemůžu s tím nic udělat. Takže jo, čest, svědomí a duše klade úraz na to, že člověk sám má jakýsi pohled sám na sebe, je schopen reflektovat to, co dělá, že mu záleží na tom, jak vypadá v očích těch druhých lidí a také v očích svých vlastních. A že tedy člověk sám je schopen zaujmout ke svému jednání nějaký odstup a říct, tohle bylo dobře, tohle bylo špatně. Čtvrtá škola, významná, vychází z jakési představy, která se tradičně nazývá idea dobra. Jakoby v tom světě, v kterém žijeme, existovalo něco, co je samo o sobě dobré. To dobré je jakýsi orientační bod, jakýsi maják, ke kterému každé jednání, každé rozhodování, každé hodnocení se má vztahovat. To je taková ta zrovna tahle myšlenka je dnes poměrně málo frekventovaná, je problematická a přece se pokusím ukázat, že v ní něco důležitého je. A konečně pátá, spíše novověká myšlenka, se opírá o něco, čemu se říká mravní smysl. Člověk má jakýsi mravní smysl podle ní a jde o to, aby si ho hleděl, aby si ho pěstoval, aby na něj dbal. Tak to jsou takové, to je takových 5 velmi hrubě vymezených okruhů, kterými se v těch dalších přednáškách budeme zabývat. A dneska začneme s tou první, totiž s tou tradicí nebo východiskem rovnováhy a vyrovnání. Jak jsem řekl, má mnoho společného s tou představou spravedlnosti jako rovnosti, jako odplaty a spravedlivé výměny. To je myšlenka velice stará. Vlastně na samém začátku praktické filozofie toho, co o ní víme, nebo to, co o ní můžeme vědět, stojí takový ti záhadní autoři, kterým se říká předsokratovci nebo presokratici. To jsou autoři, o kterých skoro nic nevíme. Víme, že žili před víc než 2500 lety, zpravidla ve východním Středomoří, v dnešním Turecku. Byli to Řekové, mluvili a psali řecky. A zbyly po nich jenom takové útržky. No, dneska jsou presokratici ve filozofii velmi, velmi módní a oblíbení, právě proto, že se snad rychle přečtou. Díla presokratiku přečtete za odpoledne. S výjimkou Empedokla, ale to teď nebudu komplikovat. Je to, ty texty, to, co se z nich zachovalo, jsou útržky, takové moudré a záhadné větičky, nebo sousloví. Asi jste někdy na nějaké narazili. Všechny působí tím, že jsou trošku záhadné.
A ta jejich obliba moderní filozofii, odezírám své kolegy, že je dána právě tím, že si do nich můžete vmyslet, co chcete. Že ty záhadné větičky můžete vysvětlit mnoha různými způsoby. Ten chudák se už nebránit nemůže a žádný kontext těch jeho myšlenek k dispozici nemáme. Takže z presokratiky se musí opatrně. Ten, o kterém budu mluvit, totiž Anaximandr, zanechal po sobě takový delší úryvek, který po mém soudu se velmi dobře hodí na úvod tohodle výkladu o rovnováze a vyrovnávání. Já vám ho přečtu v takovém ličtějším překladu, jste chtěli, mohou přečíst i v tom doslovném, ale myslím, že to není potřeba. Je to slavný text, který mnoho filozofů vykládalo a mně se zdá, že důležitější je si ho pozorně přečíst. Takže cituji. Odkud soucí věci vzcházejí, tam zase také zanikají. Jak to musí být? Udílejí si totiž navzájem spravedlnost i odplatu za bezpráví podle řádu času. Tečka, opona padá a teď si s tím poradí, jak umíš. Odkud soucí věci vzcházejí, tam zase také zanikají. Jak to musí být? Když bych tak jako na první pohled se člověk zdá, že ten poselství toho textu je takové vlastně útěšné. Všechno je vlastně v pořádku. Už něco vzejde, tak zase zajde, musí to tak být. A dokonce je k tomu přidáno jakési morální ospravedlnění. Nebo jakási. Kdybychom to chtěli na něčem ilustrovat, tak mě vždycky napadá představa vln na mořské hladině. Vlny scházejí a zase zapadají, protože tak musí být, nemůžou pořád jenom nahoru, musí zase také dolů, musí to tak být a to, co vzešlo, zase zajde. To, co se narodilo, zase umře. A moudrost anaximandrovská spočívá v tom, tohleto pochopit a přijmout. Nestěžovat si, když o něco přijdete. Protože abyste o něco mohli přijít, tak to nejdřív musíte mít. Něco nejdřív dostanu a pak to zase ztratím. Tak co? Pravedlnost. Musí to tak být. Totéž se týká lidského života. Aby člověk mohl zemřít, musí se nejdřív narodit. A ten, kdo se narodil, jakoby narušil jakousi rovnováhu a tedy dřív nebo později, a to ten Anaximandr velmi pečlivě rozlišuje, podle řádu času musí zase zaniknout. Samozřejmě moderní člověk hned trošku se mu zježí v hlupy, protože tady není žádné místo pro nějakou svobodu. Všechno je osud. Všechno, co vznikne, musí zase zaniknout a musí to tak být. Pro jednajícího člověka tu žádné volné místo není. Není to. Přitom, když pozorně posloucháte, tak si všimnete, že to není jenom nějaká fyzikální rovnováha. Protože to vyrovnání přichází až s nějakým odkladem, podle řádu času. Takže to, že někdo se narodí, nemusí hned umřít. Nějakou chvíli to trvá a pak podle řádu času se to vrátí tam, kde to bylo a zase je všechno v pořádku. Takže je to jakýsi pohled na svět, který se snaží člověka jaksi smířit s tím, jak věci jsou, a dokonce mu naznačit, že to jinak ani být nemůže. Dobře, tak ale trošku tam ruší to, že v tom textu se najednou objeví celá řada zřetelně morálních mravních pojmů.
Najednou se tam mluví o spravedlnosti, o odplatě a o bezpráví. Takže to není tak, že by to byl jenom nějaký popis, jo, tak vlny na hladině, no tak udílej si bezpráví nebo udílej si spravedlnost a odplatu za své bezpráví. To je trošku metafora. To, tahle ta druhá věta toho Anaximandrova zlomku zřetelně mluví o lidských záležitostech, protože zmiňuje spravedlnost a odplatu za bezpráví. Kdybychom ten text tedy vztáhli k člověku, tak budíš člověk se může smířit s tím, že musí umřít. To bychom ještě pochopili, i když jak si člověku na smrtelné posteli nebo člověku, který zápasí o život, asi nebylo moc dobré to říkat. Kdybyste přišli k lékaři a jsme měli jednoho takového domácího lékaře, který moje babička, když pan doktor přišel, tak si vždycky na něco stěžovala a on jí říkal, no, oni už a to, co si myslíte, na něco přece umřít musíte. To byl takový anaximandrovský typ. Jako lékař to není úplně nejlepší, že přijdete a řekli, tak na něco umřít musíte. No je to pravda, ale od toho nevoláte. Člověk by se mohl smířit se smrtí, ale těžko se může smířit s vraždou. Něco přece jiného, když někdo umře, protože mu spadne cihla na hlavu, a něco jiného, když umře, protože ho někdo zastřelil, zaškrtil a tak dále. Neboť ta spravedlnost, o které se tam mluví, ta se přece neodehrává mezi věcmi. To, co se děje na mořské hladině, není žádná spravedlnost. To je jakýsi kolísání, komíhání, ale to, tam o spravedlnosti přece nemluvíme. A tam, kde spolu lidé jednají, tak se velmi často musí rozlišit, že někdo je pachatel a někdo je oběť. Když dejme tomu, lidé zahynou při zemětřesení, tak asi nemá smysl přemýšlet o nějaké spravedlnosti. Je vždycky trošku jako takový, řekněme, jako pleonasmus, když se říká, že tam zahynulo 1000 nevinných lidí. Ty lidé asi nevinní úplně nebyli, ale ať byli vinní nebo nevinní, všichni stejně zahynuli. Takže zahynuli nevinní lidé je trošku nepřesné nebo zavádějící. Ale to, že v lidských vztazích vznikají situace, kdy jeden je pachatel a druhý je oběť, kdy jeden něco provedl a ten druhý to odnesl, to se asi nemůžeme vyhnout. A proto, ani pro tohle v tom Anaximandrově výkladu vlastně není místo. Takže musíme, a tohle je právě ten bod, kde tedy teď musíme udělat ten další krok. To, že leda, že bychom to chápali tak, že ty soucí věci si navzájem udílejí spravedlnost i odplatu za bezpráví. A kdybychom to chápali tak, že tedy lidé si mezi sebou udílejí odplatu za bezpráví, tak se dostaneme ke starému fenoménu pomsty. Odvety, odplaty, pomsty. A to je skutečně v té době, kdy psal Anaximandr, velice živé téma. V jedné, tady mám takový hezký citát z jedné Aeschylovy tragédie, kde se říká, cituji, hlasitě volá Dike, jež vymáhá splatné dluhy. Krvavou ránu, ať oplatí krvavá rána, ať trpí pachatel. Tak káže slovo třikrát starodávné. Tak to je Aeschylus, 6., 5., 6. století před naším letopočtem. Říká tohle, to říká zbor v té tragédii. Odvolává se na Dike, bohyně spravedlnosti, a trvá na tom, že krvavou ránu má oplatit krvavá rána.
a že ten pachatel musí trpět. Pomsta, odplata, odveta je jistě prastarý fenomén, který všichni znáte. I dnes se zejména děti mezi sebou, když se perou, tak si to všelijak oplácejí. Dospělí si to dělají elegantněji a mazaněji, ale také si v tom rádi, také si s tím rádi pohrají, jak se někomu pomstí, když vám něco provedl, a tak dále. A hned na začátku je potřeba říct, že i tohle je jakési účinné omezení těch nepravostí, těch zločinů. Člověk, který je zvyklý na to, že když něco provede, tak se mu ten postižený, respektive jeho okolí, se mu nějak pomstí, tak si možná začne dávat trošku pozor. Člověk se jinak chová k lidem, kteří jsou bezbraní, a jinak těm, o kterých ví, že by se mu mohli ošklivě odoplatit. Česky se říká, dát mi to sežrat. Tak i ta, jakkoliv je představa odplaty a pomsty jaksi trošku naivní a možná trapná, nebo vlastně se za ní trochu stydíme, tak je to jakýsi krůček k omezování násilností, nespravedlnosti v lidských společnostech. Jenže problém té pomsty, tu teď odskočím trošku do etnografie, do antropologie, problém pomsty a odplaty je v tom, že je vlastně dvojí. První je ten, že člověk je společenská bytost a není v tom nikdy sám. Zpravidla má nějaké své blízké, své příbuzné, přátelé a tak dále. A ti se na té odplatě budou podílet. Takže to, co se, když někdo někoho zabil, tak příbuzní toho zabitého se budou mstít na tom vrahovi, případně na jeho příbuzných, případně na někom úplně nevinném, o kom si jenom myslí, že byl tím vrahem a tak dále. A to násilí se fakticky šíří. Tohle je fenomén, který známe, je popsán v etnografických zprávách, že jsou společnosti, kde všichni mají u všech ostatních nějaký vroubek. A všichni lidé se sebe navzájem musí bát. Pamatuju si na jeden takový moc hezký popis z Jižní Ameriky, kde v nějakém indiánském kmeni, když ten bojovník jde do lesa, tak jak vidí, že se někdo něco hne, tak honem jak zalehne nebo se skryje za strom, protože to je jasný, že to je nepřítel. Takže ta odplata, pomsta, fakticky jaksi ten nepřátelský vztah může rozšiřovat, reprodukovat i na ty, kdo původního činu se vůbec nezúčastnili. Druhý problém je v tom, to znáte z dětství, že když nám někdo dal facku, tak jsme mu málo kdy vrátili jenom jednu, nýbrž vždycky jsme ještě něco přidali, aby si to pamatoval. Říkali jsme, že musí dostat výchovu. Takže člověk navíc ještě při té odplatě si trošku přisadí, no a ten objem těch násilností se tedy kumuluje. Z tohohle je zase popsáno v lidských společnostech, ku podivu až do nedávné doby, fenomén, kterému se odborně říká řetězová pomsta. Je totiž, týká se hlavně vraždy, když někdo někoho zabije, tak ti příbuzní toho vraha zabijou toho vraha. Příbuzní toho vraha to chápou jako vraždu, no ale teď už nejsou jenom dva, ale už jich je na jedné straně pět, na druhé straně pět a už to jede. V
etnologii byste našli celou řadu způsobů, jakým se lidé snaží tomuhle zhoubnému fenoménu čelit. Některé jsou srozumitelné a jiné jsou velmi nečekané. Takový srozumitelný krok proti téhle řetězové pomstě je to slavné biblické oko za oko, zub za zub. To nám dnes připadá jako surovost, ale je potřeba si uvědomit, že v té době to znamenalo, že když vám někdo vyrazí zub, tak mu smíte vyrazit jenom jeden zub a ne všecky. Velmi důležitý princip. A takový fenomén, velmi nečekaný, je ochrana vraha. Že v řadě starých kultur se ten vrah dostával zvláštní ochranu a ti jeho příbuzní nabízeli místo něho jako na zabití někoho jiného. Pravidla někoho, koho neměli moc rádi, byl budíš k ničemu, nebo zrovna přišel, nebo něco takového, a říkali, tak toho si vemte. Což je zase docela účinné, protože ti mstitelé samozřejmě nejsou tak hr, aby zabili někoho jiného, než je ten vrah, který to skutečně udělal. Že to ze spravedlnosti nemá nic společného, je druhá věc. Tenhle ten fenomén, ta věc je například Biblii, že tam je Kain, ten příběh o Kainovi je těžko srozumitelný, protože právě obsahuje tuhle tu absolutní ochranu vraha. Vraha nesmí nikdo zabít. Ale to, co se z toho nakonec se jako ta ochrana pachatele se vyvinula v něco, čemu se říká právo azylu. Vrah není sám o sobě chráněn, ale jsou určitá vybraná místa, kde se nesmí nikomu ublížit. Azylová místa. To je něco, co každá ta stará společnost, skoro každá zná. Jsou to nějaká posvátná místa v Evropě až do novověku. Takovým místem byl kostel. A pokud se tomu pachateli podařilo se do toho azylového místa dostat, tak na něj ti mstitelé jaksi nemohli. Respektive, kdyby tam pronikli, tak spákali něco opravdu velmi, velmi hrozného. Tak. Ale v čem je smysl toho azylu? V Bibli se popisují azylová místa, je to několik měst na tom izraelském území, kde když se ten pachatel se tam dostane, tak na něj ti mstitelé nemohou. Tam se ta pomsta nesmí vykonat. Smysl toho azylu není v něm samém, ale v tom, že odloží výkon té pomsty. A protože ho odloží, tak vzniká příležitost, prostor, čas na nějaké vyjednávání. A víme, že skutečně cesta k nějakému lepšímu uspořádání toho výkonu spravedlnosti vedla právě přes nějaký azyl a nějaké vyjednávání. Já rád cituju ten příklad, který je slavný příběh, příklad, který se cituje ze střední Afriky, respektive z povodí Horního Nilu, kde jsou ještě poměrně divoké pastevecké kmeny, nilotské, a kde jaksi násilností je fůra, jak to tak u pastevců bývá. Ti to mají tak, že v každé té vesnici nebo v každém tom kmeni je jakýsi muž, kterému se říká muž z leopardní kůží, člověk, který má jakési pověření vyjednávat mezi pachatelem a oběťmi. A to tak, že ho nikdo z nich si na něj netroufne sáhnout. A odznakem jeho funkce je to, že po dědečkovi nebo po tatínkovi zdědil kůži z leoparda. A když si veme kůži z leoparda, všichni vědí, že na něj nesmí sáhnout. Toho muže, když někdo něco provede, někoho
zabije nebo zmrzačí, tak se nejdřív musí někam schovat. A pak si pozve muže z leopardí kůží a pošle ho za těmi mstiteli, aby jim nabídl nějakou kompenzaci. Nějaký, no to, čemu se odborně se tomu říká Werger, německé slovo, protože v germánských společnostech se tohle uspořádání užívalo ještě ve středověku. U těch nilotů je to tak, že mu nabídne z pravidla 10 krav, no a teď ty ho pošlou do háje a tak dále, a on přebíhá z jedné strany na druhou, až nakonec něco sjedná. A smysl je v tom, že jaksi žádná další krev už neteče. Jo, tam vždycky u té pomsty a konec konců i u trestu, jak říká Pascal, když toho vraha zabijete, no tak máte ne jednu mrtvolu, ale dvě, co jste si pomohli. Když to vyjednávání přece jenom ušetří nějakou krev a nějakou tu násilnost. A teprve z tohletoho fenoménu toho vyjednavače, zprostředkovatele, u indiáni severoameričtí mu říkají přebíhač, z toho teprve se může vyvinout rozhodčí a soudce. Protože se přijde na to, že jaksi v tom sporu o spravedlnosti nemůžou rozhodovat ti účastníci, ale někdo jiný, třetí osoba. Více méně nezaujatá nebo nestranná. A na tomhle je založen celý ten vývoj jaksi zacházení se zločiny, který vedl až k modernímu právu. Takový důležitými mezníky v té historii je v Athénách tedy zákonodárství Drakonovo, které rozlišilo mezi zabitím a vraždou. Když někdo někoho zabije, tak jsou dvě možnosti, buď to chtěl udělat, anebo se to stalo. Když někdo někoho přejede autem, tak zpravidla to nebyl vrah. A Drakon byl první, kdo tohle rozlišil. No a jeden z jeho nástupců, Solon, výslovně zakázal pomstu a nařídil, že každý spor se musí vyřizovat soudem, nikoliv tedy samoobsluhovat. Tu spravedlnost si nesmí nikdo zjednávat sám, což je základ každé uspořádané společnosti. A na tomhle vývoji kulturním stojí celé právo a zákonné tresty. Nakonec, ale i ten soudce, nakonec musí také někdy uložit nějaký trest. Zase mám tady takový hezký citát z Aeschyla. Jinde v téže tragédii se říká chorus: nežít ani bez pána, ani pod jeho mocí, to má být starost občanů. Nežít ani bez pána, ani pod jeho mocí. Ani strach, aby se úplně nevypudil z města. Neboť který člověk, kdyby se ničeho nebál, zůstane spravedlivý. Tady ten chorus, že ta tragédie je vlastně celá o tom, jak si poradit s nějakou vraždou, která se stala. A tady ten chorus říká, že prostě lidé také musí mít nad sebou nějaký bič. Že kdyby se lidé ničem nebáli, tak nikdo by nezůstal spravedlivý podle toho Aeschylova textu. Jenže, ano, tak dejme tomu, člověk se bojí trestu. A tomu brání, aby určité věci nedělal. Jenže ten trest, s trestem je potíž. Trest samotný, jak si tu nespravedlnost neodstraní, protože tomu postiženému nepomůže. Když někdo někoho zabije a
a ten vrah se pověsí nebo se mu usekne hlava, tak se tím nikomu nepomohl. A jak jsem už citoval to Pascala, místo jedné mrtvoly máme dvě. Tak se lidé přišli na to, že to mnohem účinnější nebo jaksi lepší cesta by byla těm násilnostem předcházet. Že jistě se stane, že něco, a to se pak musí trestat, ale čím méně se toho stane, tím lépe. Jinými slovy, trest je jakási poslední možnost vlastně ze zoufalství, protože jo, tak to vidíte i dnes, že to, když se někdo zavře, tak to stojí strašných peněz, tomu postiženému to nepomůže a tomu pachateli zpravidla taky ne, pak se tam ještě zdokonalí ve svých dovednostech. A tahle ta myšlenka, že by se těm ničemnostem mělo předcházet, ta je základem, ta je vyjádřena v takzvaném zlatém pravidle, které také patří do té souvislosti rovnováhy a vyrovnání, jenže klade důraz na to, na tu prevenci, na to, aby nebylo co vyrovnávat. Zlaté pravidlo je věta, kterou známe z nejrůznějších civilizací. Jsou texty čínské, indické, středoamerické. Pro evropskou kulturu nejdůležitější jsou ty formulace, jsou velmi podobné. Jsou ty formulace biblické a uvedu jenom dvě. Jedna z nich je negativní a říká, co sám nechceš, nikomu nedělej. Velmi podobnými formulacemi se setkáte, jak jsem řekl, v indické literatuře, v čínské moudrosti, všude možně. A to, že co sám nemáš rád, aby ti někdo dělal, to nikomu nedělej. To je jednoduchá myšlenka, která jaksi se dá použít na skoro všude, se si ji zapamatovat a je dodnes důležitou jaksi preventivním pravidlem. Moderní etické praktické filozofii se tomu říká test prohozením rolí. Role reversal nebo role inversion test. Představ, když chceš něco někomu udělat, představ si, že bys byl na jeho místě. V každé situaci mezi námi dvěma si představ, že bys byl na místě toho druhého. A to dá docela dobré kritérium, co člověk má udělat a co nemá. Trošku jaksi nedostatek, že je to možná trochu málo, jenom nedělat to, co nechci. A tak je, najdete v Biblii i pozitivní vyjádření tohle zásady. A sice cituji, jak chcete, aby lidé jednali s vámi, tak jednejte vy s nimi. To je rozdíl, že ta negativní forma jenom říká něco nedělej. A tady se naopak říká, že ty máš, každý z nás má, jedna tak s druhými, jak chce, aby jednali ti druzí s ním. Čili vlastně člověka vede k jakési aktivitě, aby sám jednal s druhými tak, jak by si přál, aby se jednalo s ním. Takže to je, zlaté pravidlo je taková strašně důležitá, prastará idea právě té rovnováhy a vyrovnání, která člověka učí podívat se na každou situaci v jednání jaksi očima toho druhého. Teď samozřejmě jsou, ale teď musíme říct, že jsou také situace, kdy to takhle být nemůže. Policajt, který chytí zloděje, nemůže jednat podle role reversal test. Policajt ho musí mu nasadit klepeta,
někam ho odvést, i když sám nechce, aby mu někdo nasadil klepeta. Učitel, který vyhazuje studenta od zkoušky, za určitých okolností musí studenta vyhodit od zkoušky, i když si sám nepřeje, aby ho někdo vyhodil od zkoušky. Zkrátka jsou situace, kdy člověk nejedná jako rovný s rovným, ale jedná v nějaké roli, nějakým pověřením nebo posláním, a tam potom samozřejmě neplatí, nedělej druhým to, co nechceš sám, aby se stalo tobě. Aby se říct, zubař vám trhá zuby a nepřeje si, aby mu někdo trhal zuby, když to je trošku jiná věc. Tak to je něco, k čemu se vrátíme později, to tu věc hodně komplikuje, tyhle to jednání v roli, věc hodně komplikuje a budeme o tom mluvit v té poslední části přednášky, která je tomu celá věnovaná. Zůstaňme tedy v tom, u toho zatím, že prostě v běžných situacích člověk si hodně, jak si se hodně naučí jedna dobře, když si zvykne vidět každé své jednání očima toho druhého, s kým právě jedná. Na tuhle myšlenku zlatého pravidla, tedy té rovnosti mezi námi, té žádoucí, aby nevznikla žádná nerovnováha, aby nevznikl žádný dluh, žádný závazek, žádný trest. Na to navazuje Immanuel Kant jednak velmi důkladnou kritikou tohoto pravidla a jakousi reformulací, které se říká kategorický imperativ. No a kategorický imperativ, to je i dodnes pořád, jaksi v té oblasti praktické filozofie, jeden z takových základních kamenů. Nejenom kantovci, ale každý musí uznat, že něco takového je jistě na místě. A tak ho budu muset trošku víc vysvětlit. Předně musí se říct, co to je imperativ. Imperativ znáte z gramatiky, je to rozkazovací způsob. Tady to neznamená vykřičník, ale znamená to něco, co předepisuje, co zakazuje nebo přikazuje, co nekonstatuje, ale říká, co má a co nemá být. Je tak imperativ. A to z pozice jakési autority, že imperativ, zakazují a přikazují rodiče dětem, dokud si to ty děti nechají líbit. V dospělé společnosti jsou to lidé pověření tím, aby takovou věc dělali. A druhá věc je to, co to je ten kategorický imperativ. Kant rozlišuje mezi hypotetickým a kategorickým a rozdíl je v tom, že velmi často, když se pro něco rozhodujeme, tak si říkáme, abych se mohl naobědvat, musím si vzít 100 korun nebo něco takového. Říkám, to znamená, to, co mám udělat, je zdůvodněno něčím jiným. To je hypotetický imperativ. Nepůjdu dneska ven, abych nenastydl. Nebudu se prát, abych nedostal namláceno. Jinými slovy, něčeho se zdržuji, nebo naopak něco dělám, ale ne kvůli tomu samému, ale kvůli něčemu jinému, abych dosáhl nějakého cíle. To je imperativ hypotetický, říká Kant, a ten nemá velký mravní význam. Jeho jaksi kvalita, jestli je dobrý nebo špatný, závisí na tom, kvůli čemu to dělá, ne na tom samotném imperativu. Když člověk denně cvičí,
tak jo, je to možná dobře, možná špatně. Pokud denně cvičí proto, aby namlátil bráchovi, tak to není úplně ono. Když denně cvičí proto, aby byl zdravý, tak je to pořád. Ale proti tomu stojí imperativ kategorický, který nemá žádné kvůli čemu. Prostě tohle se nedělá. Tohle se nedělá bez ohledu na následky. A to je to, čemu Kant říká kategorický imperativ a vyjadřuje ho celkem třemi způsoby. Uvedu jenom ten první. Jednej vždycky tak, aby se maxima tvé vůle mohla stát principem všeobecného zákonodárství. A jednou je to trošku složitější než to zlaté pravidlo a něco z toho musím vysvětlit. Předně je tady maxima. Maxima u Kanta není samotné pravidlo, ale je to jakýsi princip rozhodovací. A to, co Kant vlastně chce, je, aby člověk si uvědomil, když něco chce udělat, tak to dělá podle nějakého, z nějakého principu. A ty princip je dobrý jenom tehdy, když si mohu přát, aby se z něho stal princip pro všechny. To je, Kant totiž tomu zlatému pravidlu vytýká především to, že se odehrává jenom mezi dvěma lidmi. Takže člověk to, co sám nechce, předpokládá i u toho druhého. A říká, to tak přece nemusí být. Každý jsme jiný, a když já by, nemám rád, aby mě někdo hladil, tak nebudu druhého hladit. To není, to nikde neplyne, že to tak je pro všechny. Takže nestačí to, že já něco nechci, ale tím kritériem toho, jak si kategoricky správného jednání, je to, že si mohu přát, aby se stalo pravidlem pro všechny. Pravidlem všeobecného zákonodárství. Kant to vykládá na takovém příkladě, říká, když zloděj něco ukradne, tak samozřejmě nemůže, tak to krade proto, aby mu to zůstalo, ne proto, aby mu to zase někdo ukradl. Čili nemůže jednat z maximy, že je správné něco ukrást. Já něco ukradnu, ale budu si to, co jsem ukradl, si dobře schovám a budu si to bránit, aby to nikdo neukradl mě. A to je právě ta situace, kterou ten kategorický imperativ zakazuje. Nemohu jednat podle nějaké zásady, o které nemohu chtít, aby podle ní jednali všichni. V tom je ten kategorický imperativ jakoby obecnější než to zlaté pravidlo, až nevychází jenom z mých vlastních preferencí. A na druhé straně je ovšem poměrně abstraktní a chce po mně něco, co by mě ani nenapadlo. Tedy například, abych přemýšlel, jestli ten princip mého jednání má být všeobecným zákonodárstvím. Když se člověk sebere a jde se projít na kampu, tak nemyslí na všeobecné zákonodárství. A rozhodně nemůže být principem všeobecného zákonodárství, aby se všichni šli projít na kampu, aby se tam nevešli. Tak takhle to Kant nemyslí. Právě proto, že to není žádná maxima, jít se projít na kampu. Ale jo, v tom je ten rozdíl, že Kant vlastně očekává, že člověk pořád přemýšlí o tom, co je má být principem všeobecného zákonodárství. A to je možná trochu moc. Protože my přece nepotřebujeme, aby všichni jednali stejně. Potřebujeme, aby si lidé neubližovali.
na to, co jednání, které někomu nic zlého nespůsobí, může pro někoho být vlastně zničující. Ten kategorický imperativ vlastně vychází z principu, který ho Kant chce vysvětlit, tak předpokládá dvě věci. Předpokládá jednak individuální svobodu, samozřejmě, protože jinak by nemělo smysl mluvit o tom, že něco mám nebo nemám. A na druhé straně předpokládá rovnost. Všichni jsme si rovni, a tedy by ta pravidla pro nás měla být stejná. Místo té vzájemnosti, na které stojí zlaté pravidlo, na toho, že ten, s kým jednám, je člověk jako já, a že tedy se mám vmyslet do jeho postavení, Kant dává přednost právě té všeobecnosti. A v tom je to kantovské myšlení a zejména kategorický imperativ velmi blízký právu. Protože takhle musí postupovat právo. Právo ve společnosti, řekněme demokratické, musí předpokládat tu rovnost a zákon musí platit pro všechny stejně. Jakkoliv víme, že to někdy působí problémy. V řadě situací musí ten zákon také rozlišovat. Je rozdíl, jestli 1000 korunovou pokutu má zaplatit chudý člověk nebo nějaký milionář. Ale to, že jaksi ten směr, kterým Kant přemýšlí, je založený na jakési autoritě, na univerzálnosti, všem stejně, a na tom, že nakonec musí být nějaké sankce. A skutečně ta Kantová praktická filozofie má velmi blízko k právu, právě proto, že jaksi odhlíží od všech zvláštností a trvá na tom, že mají platit rovná pravidla pro všechny za všech okolností. Na tomhle základě stojí už i jaksi moderní teorie spravedlnosti, třeba ta slavná Rawlsova spravedlnost jako justice is fairness, jako férovost. To je také postavena na téhle představě. Ta univerzálnost se tam dosahuje tím, že když se ve společnosti dohadují pravidla jednání, tak se toho mají účastnit všichni, ale mají být, jak říká Rawls, pod závojem nevědomosti. To znamená, nesmějí vědět, v jaké pozici se octnou oni sami. Musí rozhodovat o tom, co bude platit, aniž by věděli, jaká role, jaké místo v tom uspořádání připadne jim sami. A pak mohou být spravedliví. Tak to je taková velmi podobný směr uvažování. Pro Kantovo myšlení etické je velmi podstatné je také rozdíl mezi tím, čemu on říká heteronomie a autonomie. To je rozlišení, s kterým si sám úplně nevím moc rady, ale musím ho zmínit, protože je důležité v té literatuře. Pro Kanta je podstatné, že člověk musí pro Kanta heteronomie znamená, že člověk přebírá pravidla svého jednání od někoho jiného. Kdežto autonomie znamená, že si je vybírá sám, že si sám určuje pravidla svého jednání. To vypadá na první pohled jako
to je přece rozdíl, i když ve skutečnosti ten rozdíl, musím, přiznám se, že ho tam těžko hledám, protože člověk především, jo, Kant samozřejmě tou autonomii nemyslí, že by člověk mohl dělat cokoliv. Člověk je vždycky vázán svým rozumem. A ta autonomie znamená, že si na základě rozumové úvahy si vybere to, co odpovídá tomu rozumnému. Odpovídá té rovnosti. Nemůže si vybrat něco, co by bylo nerozumné, co by rušilo tu rovnost. A tedy ani ta autonomie není úplně jaksi libovolná. A myslím, možná, že Kant to tak sice neříká, ale možná, že on tím myslí ještě trošku něco jiného, co zapomněl zdůraznit. A to je jaksi to, že jestli člověk tuhletu, ta pravidla, která pravidla, řekněme, spravedlnosti, jestli je přijímá dobrovolně anebo pod nátlakem. To by byla trošku jiná věc, ale dávala by lepší, po mém soudu lepší smysl, než to, jako Kant vykládá. Protože skutečně, pokud člověk jedná dobře jenom ze strachu, jenom z donucení, tak to velkou mravní cenu nemá. To, co je cenné, je jenom to, že jedná správně a dobře, dobrovolně, bez toho donucení. Ale velmi těžko se tam ten rozdíl, a když čtete zejména pak ty Kantovy konkrétnější spisy o určitých případech jednání, tak vidíte, že s tím má on sám také problém. Když vykládá například politické rozhodování, no tak se ukáže, že tam je spousta věcí, o kterých nemohou rozhodovat všichni. Například rozpočet. No, v rozpočtu se nedá uspořádat, o daních se nedá uspořádat referendum. O zahraniční politice, říká Kant, se nedá, nemohou rozhodovat všichni, poněvadž tomu nerozumějí, a tak dále, a tak dále. Takže stejně to znamená, že člověk v mnoha oblastech musí přijmout jaksi rozhodnutí jiných a řídit se jim, i když si ho úplně sám nevybral. Ten Kantův krok ustanovení té racionální morálky má v dějinách praktické filozofie, ale dokonce i vůbec společenského myšlení velmi rozhodující místo. Je totiž, je to pokus právě vybudovat, je to vlastně první pokus, jak vybudovat závaznou morálku a právo na předpokladech, které nikdo nemůže zpochybnit. Kant je přesvědčen, že z toho předpokladu, z toho nároku na svobodu nutně plyne rovnost. Kdo chce být svobodný, musí tu svobodu přiznat každému jinému stejně. A z tohohle jednoduchého předpokladu už se dá vybudovat docela pozoruhodný systém, který Kant tedy vypracoval zejména v právu. To nejzajímavější pojednání o kategorickém imperativu je součást jeho spisu o základech metafyzice mravů, která je ovšem z velké části filozofií práva. Podstatné je, že tedy Kant se neodvolává na žádnou vnější autoritu, je úzkostlivě si hledí toho, aby se nedotkl lidské svobody, tu lidskou svobodu vždycky klade na první místo, a snaží se
vlastně zrušit a ten předpoklad rovnosti byl v jeho době nepochybně tedy převratný, protože znamenal zrušení všech privilegií. A Kant, který zemřel tuším 1805, tak 4, tak žil ještě ve společnostech stavovských, hierarchických. Kant s tím měl taky trošku problém, protože z té rovnosti samozřejmě vyjímá panovníka. Panovník je něco jiného, ten jaksi není s těmi ostatními rovný, ale kromě panovníka všichni. A tohle, jaksi v jeho době, to byla opravdu myšlenka revoluční, která také jaksi pohnula s těmi občanskými revolucemi 19. století. To jeho vypracování, zejména tedy v té metafyzice mravů, jo, to je jenom poznámka, v češtině existuje taková ta tenká knížka, proto u studentů velmi oblíbená, Základy metafyziky mravů. To byste rozhodně měli číst, to je takové jako samozřejmé všeobecné vzdělání, to je prostě, to má každý přečíst, poněvadž je to tenké a poměrně srozumitelné. Ale metafyzika sitní, ta v češtině bohužel neexistuje, je mnohem důkladnější a jakožto filozofie práva je dodnes velmi zajímavá. Jinak se samozřejmě takovýhle počin radikální se jako neobejde, ten samozřejmě vyvolá kritiky a Kant také byl velice silně a často kritizován. A o těch kritikách ještě musím něco říct. Ta nejsilnější kritika je v tom, že Kant byl přesvědčen, že s tímhle principem si všude vystačí. Žádný další už není potřeba. Takže jeden z jeho významných kritiků o něm říká, že to byl fanatik morálky. Že vůbec jako nevidí, že když se člověk rozhoduje pro nějaké jednání, tak nemyslí jenom na to, jestli je to všeobecné zákonodárství, ale myslí na to, jestli je to hezké, jestli to někomu dělá radost nebo žalost a tak dále. Prostě a tohle všechno jde u Kanta jakoby stranou, protože se pořád bojí toho, aby se morálka nedostala do vleku citů, mých pocitů, mých zvláštností, mých a tak dále. Aby zůstala něčím zcela univerzálním, čistě racionálním. Druhý problém té kantovské morálky, který na první pohled na tom imperativu není vidět, spočívá v tom, že Kant jaksi mravně hodnotí pouze rozhodnutí. Člověk se rozhoduje dobře nebo špatně, ale jakmile se jednou rozhodl, už všechno ostatní je jakoby mravně nelišné. Nemá nikdy důvod, aby to rozhodnutí, když se správně rozhodl, nemá nikdy důvod, aby to rozhodnutí litoval. Prostě to, o co v Kantově praktické filozofii jde, je vždycky jenom to správně se rozhodnout, rozhodnout se podle správné zásady. A co z toho potom vyjde, to už není jako by nebyla jeho věc. To je samozřejmě, tedy, on si to možná tak úplně neuvědomil, tohleto strašlivé zjednodušení, které si tam udělal, ale říká ho tam několikrát výrazně, jednoznačně. A na to navazuje kritika Maxe Webera například. Max Weber byl slavný německý sociolog, filozof, historik, který velmi silně prožíval porážku Německa v první světové válce. A když bylo po té válce, tak měl takovou slavnou přednášku, kde jaksi vyčítá právě té kantovské tradici,
že vede lidi k tomu, aby hleděli jenom na to, podle čeho se rozhodují, a úplně ignorovali důsledky toho rozhodnutí. Přece člověk se sice rozhoduje nějak, ale když ať se rozhodne jak chce, tak vždycky ta věc se potom nějak odvíjí a nakonec má nějaké důsledky. A ty přece člověk musí se snažit předjímat, musí předem přemýšlet, k čemu by to mohlo vést, a nemůže zůstat jenom u toho, že se rozhodl správně. A když pak důsledky jsou, jaké jsou, tak jakoby pokrčit rameny a rozhodit rukama, říct, no, za to já nemůžu, já jsem se rozhodl správně. No a tohle, tímhle Weber pak v té slavné přednášce vysvětluje porážku Německa a vidí, že jaksi politik nemůže koukat jenom na to, jestli se rozhoduje podle správných zásad, ale především na to, jaký dopad, jaké důsledky to rozhodnutí musí bude mít. A do hodnocení toho rozhodnutí pochopitelně patří, co z toho nakonec vylezlo. Tak tohle je kritika Weberova. Simmel, který také napsal velmi pozoruhodnou knihu Kantovi, mu vyčítá kromě toho ještě jednu věc, že ta kantovská morálka, jako kdyby se lidský život dal rozsekat na jednotlivá rozhodnutí. Jako kdyby člověk, jako kdyby ta rozhodnutí byla atomická sama o sobě, bez souvislostí, a jako kdyby člověk jenom šel od jednoho rozhodnutí ke druhému. Když to ve skutečnosti je to přece tak, že člověk sleduje nějaké cíle a k ním ho vedou ta rozhodnutí. Ta rozhodnutí spolu souvisejí. Jedno připravuje druhé. A to, jestli ten život je lepší nebo horší, dobrý nebo špatný, to není dáno jenom těmi jednotlivými rozhodnutími, ale celkovým vedením života. A v tomhle, Simmel tomu říká jakýsi mechanismus, jako kdyby lidský život byla jenom posloupnost nějakých jednotlivých rozhodnutí. Když se podrobně podíváte když to sledujete pečlivě, to, co Kant říká, tak tam najdete ještě jednu věc. Kant je totiž přesvědčen, že v hloubi duše každý člověk jaksi je schopen jednat dobře, má nějakou dobrou vůli. A že ta racionalita, kterou on tolik jaksi staví do popředí, může být ve službách něčeho dobrého i něčeho také hrozného. Že takový příklad, ke kterému se ještě budeme vracet, když v 70. letech soudili v Jeruzalémě Adolfa Eichmanna, jednoho z hlavních strůjců holokaustu, tak u toho soudu ten Eichmann, on po válce utek a schoval se, nakonec ho ta izraelská služba našla někde v Jižní Americe, unesli ho do Jeruzaléma, postavili před soud. Ten člověk měl se naprosto zásadním způsobem přičinil o vyvraždění evropských Židů. No ale on u toho soudu, tomu soudu jaksi úplně vyděsil ty soudce, protože říkal, že on vždycky jednal správně, to znamená z povinnosti. Jedna z takových zásad kantovských, které se tam objevují, je, že kdykoliv člověk jedná, jak se mu chce, tak je to vlastně, je to sice přirozené, ale není to žádná kvalita. Kvalita je teprve tam, kde člověk jedná, protože je to jeho povinnost. A Eichmann se hájil tím, že on vždycky jenom plnil povinnost. A když dokonce jednou pak v nějakém rozhovoru s nějakým novinářem řekl, že musí se přiznat, že párkrát tu povinnost porušil.
ale porušují tehdy, když nějakého žida z toho, nějakému židovi dovolil, umožnil z toho transportu utéct. To považoval za prohřešek, to považoval za selhání. Když toto, že plnil přesně ty příkazy, které dostal, to znamená zbavit středoevropský prostor židů, tak to tam vždycky jednal z povinnosti, i když mu byla nepříjemná. Tak to je trošku karikaturní, ale je to důležitá, důležitá věc. Možná trošku ta Kantova představa, právě to, jako kdyby záleželo jenom na těm rozhodnutí, jenom na tom rozhodnutí, je trošku nakonec z toho dělá jakousi karikaturu. Ta svoboda i to jednání je tady jakási karikatura, která se redukuje na to správné rozhodnutí. Jako kdyby člověk byl něco jako, já nevím, kdyby, když je divák v chuchli na závodech, no tak musí tak záležet na tom, aby správně vsadil a pak už se jenom kouká, jak to dopadne, že pak už se o to netýká. Pak už jenom to buď dopadne, nebo nedopadne, ale a když to nedopadne, tak to znamená, že se špatně rozhodl. Jenomže v normálním životě to přece takhle není, že? Člověk nejenom, že se rozhoduje, ale také je přitom, když se to rozhodnutí nějak realizuje a tak dále a pořád, a je vlastně účastník toho jednání. Ne tak, že něco rozhodne a teď se kouká, jak to dopadne. Tohle to je, jak si všechno jsou vážné důvody nebo vážné kritiky na tom Kantově mravním systému. Nicméně to zůstává taková jako velká perla praktické filozofie. Kantová morálka je dodnes velmi platná. V různých formách se s ní setkáte nejméně polovině moderních publikací, i když se tomu třeba říká trošku jinak. Ale ten princip té rovnosti a svobody, to je něco, co samozřejmě i moderní autoři nemohou vynechat. Takže to je to, co jsem vám chtěl říct k tomu prvnímu, tedy tomu východisku rovnováhy a vyrovnání, rovnosti. No a příště, když to dobře opadne, tak budeme mluvit o štěstí a blaženosti. Mějte se hezky a nashledanou.